Škola VIA se nachází v Berouně, městě ležícím mezi dvěma chráněnými krajinnými oblastmi, Křivoklátském a Českým Krasem. Výrazným přírodním prvkem je řeka Berounka, kudy bez nadsázky kráčely dějiny. V roce 2021 jsme si připomněli 1100 let od mučednické smrti svaté Ludmily, jejíž odkaz mimo jiné i v oblasti vzdělávání měl hluboký dopad na jejího vnuka svatého Václava. Shodou okolností jsme v červnu 2023 poklepali na základní kámen školy VIA právě na Tetíně. Naše škola je soukromá a vznikla díky podpoře lokálních patriotů. Jejich vztah k místu i smysl pro společenskou odpovědnost stály u zrodu tohoto inovativního vzdělávacího projektu. Ve škole přemýšlíme o tom, jak může prostředí podpořit charakter výuky a celkové směřování školy. Ve VIA najdete menší kmenové třídy, ty jsou ale vyváženy velkoryse pojatými společnými prostorami. Vhodně strávený přestávkový čas pomáhá dětem zregenerovat síly, podporuje fyzické i duševní zdraví a přispívá přirozenému sociálnímu kontaktu. Díky různorodému vnitrobloku nového kampusu můžeme od září 2025 v ještě větší míře navázat na již navyklý systém trávení přestávek a odpoledních družinových bloků venku. Bezpečný a dostatečně velký prostor vnitrobloku poskytne žákům příležitost pokračovat v dosud nejoblíbenějších aktivitách, jimiž jsou fotbal a volná hra. Možnosti se obohatí o průlesky, pískoviště, basketbalové koše, pro klidnější odpočinek poslouží lavičky. Díky promyšlenému uspořádání nového kampusu, kde je vnitroblok přímo propojen se šatnami v přízemí 1. a 2. stupně, bude pohyb venku během přestávek přirozenou součástí školního dne. Družina je prostor, kde mohou děti trávit volný čas podle fantazie nebo využít příležitost zkoušet různé činnosti a poznávat, co je skutečně baví. Kroužky ve VIA vedeme v češtině i v angličtině, oblibě se letos těší Detective Club, Film Club, Board Games, kroužek robotiky, angličtiny i výtvarných činností. V příštím roce nabídku obohatí kroužek keramiky, softball a řada kroužků v angličtině pro žáky, kteří si svou angličtinu budou potřebovat vylepšit, nebo pro ty, kteří budou hledat větší výzvy. Nevěříme, že dává smysl, aby si většina dnešních 15letých dětí volila povolání v tomto věku. I proto naše gymnázium nabízí 240 míst. Prostředí gymnázia odpovídá věku studentů. Věříme, že v tomto čase již přebírají odpovědnost nad svým učením a prostředí je tak neformální, s dominancí společných prostor, menší kmenové učebny potom slouží primárně pro zadání práce. Toto je naše kavárna, místo setkávání. V dopoledních hodinách slouží pro setkání s rodiči, na výuku, případně na přestávky. V odpoledních hodinách se proměňuje v Homework Club, který je určený žákům 2. stupně a gymnázia.